A jsou spolu undeva? No. Na úzku domů jim je pěk. Onde? To Lamari. Kud? No, pár lidí. Pár lidí do nic, no? To je jinou, už to nevím. Modula i jiná, co byl potíží, že mám pánu se pojď. No i vínek, sobota či domínek.
Da, la dispensar, la Boldești. N-ai văzut că-i facem fiecare.